Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne? Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
Milí štíři, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vaší věštby. A stejně jako u ostatních začnu šenšu věštbou. Tak, možná budu potřebovat Google překladač. Někdy moje angličtina stačí, někdy ne. O, zrovna toho je tak komplikovaná věštba. No to je, protože vlastně jako hovoří o tom, že máte něčeho dosáhnout. Dobře, tak pojďme do toho. Dva lidé po straně. Svit slunce z vrchu. Svítí na jednopalcové srdce. Doporučení starých nesmrtelných nebylo zcela jasné. Tato věštecká báseň Hádanka není ani tak užitečná. Někdy to tak prostě je. Orákulum dává odpověď, obraz, dokonce i smysl, ale není možné z toho cokoliv vyvodit či tomu porozumět. Takže pouze jediná věc, kterou můžete udělat, a to se dá říci slovem dosáhnout. Dělejte, co dělat máte, a dělejte to dobře. Takže taková je věžba šenšu pro vás. Dělejte, co dělat máte. No, a tuto věštbu doplním, ještě to je zajímavý, s tou pomocnou rukou a láskou k práci, že? Dělejte, co dělat máte, a vzpomeňte si, co jsem říkal, o jakou práci jde. Tady ne nutně o tu, kterou máte rádi. Vytáhnu vám kartu z orákula svatého grálu s tím, že ji přečtu. Stejně jako u všech ostatních, chodí mi to tak, co je psáno, to je dáno, plus to nějakým způsobem dovyložím. A máme tady Melchizedeka, což je karta, která se nám tady už jednou objevila. Málo karet bylo jako těch, které tady padly jednou. Melchizedek. Možná než začnu vykládat, tak pozdílím svoji zkušenost, protože se objevila tahle karta u pan. Já když jsem vykládal panám, tak jsem musel výklad zastavit s tím, že si odpočnu, že na mě padla tíha, a vrátil jsem se k výkladu až druhý den. Protože ta únava byla tak velká. Během noci jsem řešil téma, které mi přišlo, že není náhodné, takže vám ho řeknu taky. Pokud se ve vašem životě objeví někdo, o koho pohostině přivítáte ve své domácnosti, u svého krbu nebo ve svém chrámu, řekněme, člověk, který má třeba jiné vyznání, jiné mínění, jinou víru, a něco vám skritizuje, tak za to poděkujte a řekněte děkuju za upřímnost, protože tam mějte spíš to vědomí toho, že ten druhý člověk nechce být pokrytec a nechce před vámi být falešný. A to je hodné obdivu. A jinak si tam budete s tím trápit, jinak si tam dlouho potáhnete nějaký pocit ublížení, zvlášť když to přejdete a budete dělat, že jste to neslyšeli, ku příkladu. To je jedna věc. Druhá věc je, že na dnešek vlastně to pokračuju dneska natáčením od pan, tak na dnešek vlastně pod tou kartou u mě došlo k velkým silným fyzickým procesům. Chodilo mi tam, ráno jsem se probudil úplně zmlácený, jako kdyby někdo u mě v noci stál a mlátil mě baseballovou pálkou do kotníku, do kolen, do rukou, do dlaní. Jo, úplně jsem se probudil, jako kdybych, já nevím, jako kdyby mě fakt někdo přijel večer. Jo. A není to náhoda podle mě. Protože už to začalo včera u toho výkladu té pany. Tak a teď si půjdeme přečíst tu kartu. Nádvoří
Šalamounova a Sábina paláce obklopují vysoké zdi, v nichž se otevírají dveře, takže je jimi vidět krajina v pozadí. Na nádvoří stojí prostý krychlový oltář z černého mramoru. Na něm spočívá zelený kámen, který má mocnou auru. Z jedné strany stojí kněz Melchizedek. Jeho pohled je vážný a zračí se v něm záměr. V rukou má širokou mělkou nádobu plnou vody. Vylévá vodu na kámen. Vpředu klečí na jednom koleni hledač grálu a hledí ke kameni a ke knězi. Poprvé se o Melchizedekovi dozvídáme v biblické tradici jako o arciknězi a králi Salemu. V knize Genesis 14.18 se o něm říká, že požehnal patriarchovi Abrahamovi a vyšel z chrámu, aby obytoval chléb a víno. To se považuje za předobraz pozdější eucharistické oběti a Melchizedek je tak jedním z nejdůležitějších biblických předchůdců Krista. Toho zase spojuje s hlubšími křesťanskými mystérii grálu, o kterém se praví, že obsahuje krev Ježíše a byl použit k slavení první eucharistie. V novozákonní epištole Židům 7.1 až 2 je Melchizedek označován titulem král spravedlnosti a král míru a to vedlo k tomu, že některé autority ho ztotožňovaly s archandělem Michaelem. To vše z něj činí velice mocnou a prastarou sílu a jeho přítomnost v jakémkoliv tarotovém výkladu znamená požehnání vykladači i jeho cílům. Na obrázku vylévá Melchizedek vodu na zelený kámen, jenž představuje grál v jeho nejpřírodnějším aspektu. V hartušovských mýtech tento akt obecně předjímá dobrodružství, které vede k transformaci. Jakou máš předvídavost, je otázka pro tebe. Tato karta má mnoho společného s duchovní pohostinností, se štědrostí vůči všem věřícím. Melchizedek představuje učitele inspirátora, který přichází, aby všechny hledače vedl krok za krokem a předal jim moudrost a požehnání na jejich cestě. Nabízí nejen požehnání ducha, nýbrž i praktickou moudrost a vedení. Jeho přítomnost ve výkladu naznačuje příležitost poznávat a růst. Karta rovněž představuje důležitost učení se, bez něhož by nikdo, kdo se vydává na velké hledání, nemohl pokročit dál. Dále může znamenat požehnání milosti, laskavosti, míru a odpuštění, jak pro hledače, tak i pro ostatní. A jako klíčová slova tradice, inspirace, pochopení, rada a transformace. No, dělejte, co dělat máte. Dělejte to s láskou. Vaše plány jsou požehnané. A nevím proč. Ještě když jsem četl, že Melchizedek byl ztotožňován s archandělem Michaelem, chodilo mi oblékejte se do černé. Černá vám zvýší autoritu. Černá vás ochrání. Černá dá ráz důstojnosti všemu, co vás v lednu potká, ať už je to cokoliv. A takhle tu věžbu nechám, protože, jak víme, jde o to něčeho dosáhnout. Tak toho dosáhněte. Já se budu těšit v únoru.